tam už teda to není tak, jak si myslíte. To se mi nezdá, kdyby... Tady to je. Aspoň něčemu si nám dobrá. Ale Matyáši, Terka má na ruce nějaký divný znak. Ale z někama ho znám, ale nevím z kama. Tak pane bože, tak si kresne nějakou čmáranici, tak se dívej, jo. Tak já mám taky čmáranici, a co? Asi máš pravdu, kašli na to. Ještě než začneme, Ondro, prosím tě, mohl bys jít se mnou na chvilku, ne? Hej, co jsem udělal, ten Ondra? To je zajímavé, ale něco ten Ondra zase provedl. Vy jste tam popíjel nějaké ty alkoholy na záchodech, nějaké ty cigošky. No víš, slyšel jsem, že máš něco společného s tím sprejováním po škole. Pane učitel, to není tak, jak si myslíte. Někdo mi to dal do batu. No mně přijde divné, že bys to udělal teda zrovna ty. Ale opravdu o tom nic nevíš. Ne, ale slyšel jsem o někom, kdo se s tom ve třídě bavil. Tak něco můžu zkusit zjistit. To se mi nezdá, kdyby to udělal, tak by to udělal tak, aby o tom nikdo nevěděl. Kdo ví, možná ho někdo naprášil. No tak dobře, tak já ti budu věřit. A pojďme už do třídy.